Nazdar lidi, zdraví vás Roysol a jsme na serveru 1, přihlašujeme se na Morzia, jak jsem to napsal, Morzia, a koukneme se, co nového, co ve zbrojírně a tak dále a tak dále. Už jsem myslím, že vyrendroval moji informačku, nebudu vám říkat, co v ní je, ale byl bych rád, kdybyste se na ní prosím vás koukli. No. Protože je tam celkem něco zajímavého. Takže jo, už jsem se rozhodl, že nebudu dávat to intro, že mě to zbytečně zdržuje a já to jenom prostě hodím a začnu rendrovat a tak. A tak. Takže jo, aha, já už jsem tu byl. Já budu zrušovat klidně ty hospody, protože já to stejně hraju za kamerou, jak jinak, že kdo by nehrál. Tak ježiš, co to je? Proč mi to tak dělá? Když mám človíčka, kterému to super laguje a to je prohlížečová hra. Hra prohlížeče. Já to zkusím ještě jednou. Však za to jenom jedna houbička. Tak nic. Nic, 31. Zautočíme na 31. Doufám, že to neprohrám. Dobré. Kolik? 68 vyhraných soubojů, album už 29. Na serveru 2. Nic nového, tam prostě ani tyjo, žádný level, to se prostě dělá už strašně dlouho. Banga 150 vám budu ukazovat jenom, to je zbytečná ztráta času, prostě jenom když tam udělám level, že jsem ho fakt udělal, nebo když bude kousíček podzemí, nebo prostě když to, jak se to jmenuje, jo, ne, teď jsem to zase ztratil, to moje vyslovovací schopnosti jsou teda na 0. Jo, když dostanu epic v obchodech, v těch 2, tak co je tak, dobré. Tak zkusíme i tak nic, zase nic. Jo, proč on je tak těžký, on je tak jako, já nevím. Ježiši, já zase do toho musím dlubnout. Já nechápu, proč dělám tak dlouhé díly, nemusím vám ukazovat všechno, co se stalo. Jenom vlastně, když dám level podzemí nebo nějaká hustá zbraň. Jo, 41 hubiček bylo, já jsem to utratil na tu smrtku, zase jsem ji nedal, že ano, jak jinak. Síla 24. Dobré, tam mám výdrž, ať mám taky nějakou výdrž. Aha, no to je jedno, to si dám do zásoby. Jo, smrtka prostě. Dám ji. Tak ještě jednou. Ale celkem si ji dávám. Celkem jo. Není to až tak hrozné, ale tak. Jo, a pořád nemám klíč k 21. podzemí. Takže jsem trošku jsem hodně naštvaný, že jsem ten klíč stále nedostal, protože už jeden level jsem ho měl dostat a pořád nic, takže je to na srání. Nechci být moc prostý, ale tak to snad není až tak sprosté. Takže na Megasuma přihlásíme se. Já jsem tak uvažoval, že bych si založil další nový channel, ale to už by mě opravdu, to už by asi fakt nadávali jak, já nevím co, takže to asi ne. Už jsem 36. level, skvěle. Jo, včera jsem jednou kliknul nové zboží, ale dostal jsem ten
ten lektvar, takže to k tomu. Jen to, jak jsem to nechtěl ukazovat, ale už dostávám ty XXL, to už je dobře. Tak, dobré. Už si trošku spravil mikrák. Jo, a to jsem chtěl. Dal jsem tu, jak se to jmenuje? Takového toho netopíra. A co to je? To se mi... Takže... Jo, a kamenný obr, to nevím, jestli jsem taky ukazoval. Ale teď... Nevím, kdo koho má mít, zkusíme kamenného obra. Kolikátka on je? 38, no pořád lepší než... Jo, pořád lepší než jsem samozřejmě asi ty golem, ale tak skvěle. Skvěle. Tak to si nasadíme. No tak to je dobré, to je hodně silné. A já zkusím asi tu hrůznou tarantuli. Já nevím, kolikátka ona je... Jo, dobré. Takže jdeme do masitého golema. Ten je teď náš, asi myslím, že nejmenší level. No, je silný, já vím, já už si ho znám, on je silný. Je silný, no. Tak fajn, máme tuhle krásnou šálu. Jak nějakého lorda. And fireman. A zase 6 minut, ach jo, já to chci tak 10 minut a vždycky mi to vyjde tak dlouho, mě to nebaví randovat. Ale tak jako jestli chci nějaké ty odběratele, tak budu muset, že jo, jak jinak. Jo, a jestli, prosím vás, jestli mi chcete dát dislike, tak mi prosím vás napište kvůli čemu. Ne, že mi napíšete přestaň natáčet, to jsem celkem nerad, ale jako dobře, vidím, že moje videa se vám asi nelíbí, ale tak jako to radši vypněte, když víte a pořád se na mě, počkat, to jsem nechtěl, když jako se na mě prostě nechcete dívat, tak se ani nedívejte. To je jednoduché. Já si myslím, že až tak hrozný nejsem, aby jste mě za to museli ukamenovat. Tak doufám, že ho dám, bo je to nejistý boj. To jsem... No tak lukostřelec, že jo, se vyhýbá. Ale to jsem tak slabý? Asi jo, no. Tak si trochu zvedne poškození zase. To pořád se jenom vylepšuju, že bych dostal nějaké lepší zbraně nebo tak něco, to pořád ne. Zkusíme hápka. Tady pod zemi ještě nemám, samozřejmě nejsem 10. level, tak to trochu zrychlíme s těmi... Omlouvám se s těmi servery. Ty sluchatka, ony mi nějak na mě nedrží, nebo já nevím. Ach jo, tak dělej. Jsem jak zombík z Minecraftu. No tak on co vlastně svou ani nedělat. Tak co, že jo. Jo. Tady vidíte, že opravdu sbírám ty věci. Jo, nová zbraň, nevím, jestli je o něco lepší, ale tak zdá se mi, že jo. Zdá se mi, že jo. A já bych to měl mít, ale už. Jo, aha. Ne, pořád nemám. Mně se pořád zdá, že jsem už získal ten klíč. Zítra, 2.4. v neděli 9. se bude konat celní podzemí a doufám, že se všichni připojí. Ti, kdo nemohou, tak mi napište. Oka, Angelína. Dobré? To jí napíšu, když tak, kdybych nemohl, kdybych se to nějak dozvěděl. No, nic, jdeme zkusit smrtku. Ta mi dělala vždycky na sebe problémy. Ach jo, ona je tak silná a mě to proti ní nebaví bojovat.
Tak toho dám bez problému. Nebo jí dám bez problému, nevím, jestli to kluk nebo holka. Nemám nějaké elíčky. Tak co, pojď Elíku. Tak Elík. No proto. Jsem myslel, že mám smůlu na Elíky. Ale už zdražili Elíky, tyjo, člověče. Musím si to udržovat tak nějak na těch 15 houbičkách. Plus minus. Teď budu mít úplně na dlouho ty Elíky. Se mi jen tak nevyčerpají. Zkusím tu smrtku teď s těma Elíkama, co mám. No. Ale. No. Dávám si. Dávám. Ale ne tak dobře. No. Kryt? No tak ne, no. Proč ona musí být tak silná a já tak slabý? No, protože to nevím, že jo. Jo, škoda, že ne epic, ale dal jsem smrtku. Skvěle. Kostěný válečník, to je ten... S tím má problém já jeden můj kámoš, s tím kostěným válečníkem. Tak trochu jsem se vylepšil. A na server 11, já jinak. Abych se ho neustřihl s těma nůžkama, i když tyhle nůžky. Já si ustříhnu mikrofon a bude prd jak natáčení. Ach jo, proč nejsem ve své kůži? No, jaký jiný bych byl, že jo? Ale ono se to tak říká. Nefacha mi ta myš, to se mi nelíbí. To se mi celkem líbí. Ne, nelíbí, teď řeknu nelíbí a ještě líbí, ne? Co to tady melu za nesmysly? No. Ne, to jsem... Šiši. A já už prostě nemám na toho... Jo, aha, já už jsem ho vlastně aj dal. Jsem myslel, že tam mám pořád toho Steveho Holomka, nebo jak se to jmenuje, takový ten malíčký. Tak jo, světy jsou projeté, jakože už jsme prošli. A já se teda rozloučím. Mějte se fajn a nezapomeňte se koukat dál na moje videa a teda fajn. Tak jo, mějte se a čau.